Buď zdrav, pane Stalmberku. Jsem Markvart von Aulitz a jsem tu jménem Zikmunda Lucemburského, krále Uher a Chorvatska, který se rozhodl zakročit proti narušitelům zemských pořádků a zjednat v zemi Ordnung jménem svého bratra, krále Václava IV. Včera se jeho výsost rozhodla zakročit proti zemskému škůdci Racku Kobylovi, který stříbrem z dolů ve Skalici podporoval vzpouru proti koruně. Bohužel, Kobyla utekl. Nevíš náhodou, urozený pane, kde by se teď mohl nacházet? Mám tedy vyřídit, že Racek Kobyla na Talmberku není a ty jsi mu plně loajální? Dobře tedy? Jak myslíš? Vyřídím to a doufám, že král bude ve stejně dobrém rozmaru, v jakém se zdáš být ty. Auf Wiedersehen. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěcej jméno tvé. Buď zdrav, pane Stalmberku. Jsem Markvart von Aulitz a jsem tu jménem Zikmunda Lucemburského, krále Uher a Chorvatska, který se rozhodl zakročit proti narušitelům zemských pořádků a zjednal v zemi Ordnung jménem svého bratra, krále Václava IV. Včera se jeho výsost rozhodla zakročit proti zemskému škůdci Racku Kobylovi, který stříbrem z dolů ve Skalici podporoval vzpouru proti koruně. Boh ušel, Kobyla utekl. Nevíš náhodou, urozený pane, kde by se teď mohl nacházet? Mám tedy vyřídit, že Racek Kobyla na Talmberku není, a ty jsi mu plně loajální. Dobře tedy, jak myslíš? Vyřídím to a doufám, že král bude ve stejně dobrém rozmaru, v jakém se zdáš být ty. Auf Wiedersehen. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěcej jméno tvé.